Tak první reportáž z naší asi 3 roky odkládané cesty na Teplice, víte? Je to tu... Teď vykouklo sluníčko. A je to tu pěkné. Teď nás čeká škrpál. No. A tamhle ten Agelsbodenalm se to tamhle jmenuje. To je jezírko s těmi lehátky. Vypadá zajímavě. Tamhle nahoře jsou vidět 2 chaty, ale asi ani jedna není Teplice, víte? To nevíme, co to je zač. Ale... je to tu pěkný. To jsem chtěl zabírat Máňu, jak vyleze spoza skály a Máňa je jako blesk. A ono už je tady, ty vole. Ty vole. A až na ty davy lidí teda, tak by to tu celkem šlo. Tak co, Barney, je to dobrý? No tak teď už jsme kousek před... nebo měli bychom být teda kousek před Teplice Rhýté. Tamhle před náma je vidět Groman Rhýté, kde nás teda naštěstí zachytila lehká sněhová přehaňka, ač to teď z počasí nevypadá. Tak je to teda hodně měňavý. Tak ukážeme tady, jaké je to víc, co nás tu čeká za chvíli. Je to tu zase úplně jiný, tamhle už je vidět ledovec. No. A my půjdeme zítra půjdeme tamhle směrem na to jezírko. A to je nějaká cesta přes sedmero nebo okolo sedmero jezírek. Seven Lake Hike se to jmenuje v angličtině nebo tak něco. No. No, tamhle moc jsme přijeli. Tak jsme dorazili na Teplice Rhýté. Normálně začalo sněžit. Kosa jako kráva. Takže příští vidělo natočím, až bude zase pěkně. Zítra prý má být trochu lepší počasí. Říkal Hýtenmeister. Tak papa. Tak jsme si chtěli udělat výlet po kafi na ještě v okolí Teplice Rhýté. Ty, ale normálně balíme tu. Já jsem chytře vyšel v kraťasech a je teda kosák, která nesnižuje. Kdyby bylo ženec metr, tak by to bylo krásné. Co? Jo. Tady vede takhle nahoru. Takhle, kdybych nevěděl, kam to bude vás zaskakovat.
ještě jsem chtěl říct, a to už nebude vidět vůbec teďka. Tamhle úplně vzadu, teďka na to najedu. To sem nemůžu najít, jo, tamhle. Tamhle nahoře, na tom kopci, přímo na kopci, je Bechraus. Tady moc se to vypadá jako Bechraus. No, tak na to, že máme 6. srpna, tamhle je chajda, je 4:09 večer, teplota je super, a dveří teda, takže tady bude nula. Humus, Várny, co ty na to? Ty vole, jako se, a výdrž je výdrž. Tak tady jsme dneska hajali. Krásný, útulný pokoj. A musíme pochválit. Teplice Hýté, jako jedna z mála, kterou jsme zažili, tak je celá vytopená. A ty výhledy. Říkat, venku je 0 stupňů. Venku je 0 stupňů. Už se těšíme. Ňami, ňami. Tak my jsme zrovna na odbočce, sešli jsme z Teplice Hýté, tak a už nám vezou matrace. Dneska se předělávají pokoje a ráno přivezli řemeslníky a teďka zřejmě už vezou asi... Hele, ale nic zavěšenýho nemají. Je to i jiný vrtulník teda, ráno byl jiný. Tak ten tam asi letí tam nebo neletí. To se mi zdá jako vojenskej, tyhle, na dálku. Tak já musím tady za Máňou prostě, no. Já už bych šel dolů, ale... Ale oni si nás byli asi jenom prohlídnout. Máňa se rozběhne a přeskočí to. Dělej, je to pevný. Je to pevný. Co by člověk nechtěl žuchnout teda?
koukáme tamhle do té soutěsky dozadu. To je barvička. To je úžasný. Tohle hele, má nějak dává feratu, ty jo. Ale teplo není teda. No, tak jsme se lehce obžerstvili. A krajina je tu rozmanitá. A mokrá, viď, pšouku. Tamhle nás sledují stádo ovaček. No, a nás čeká někde tamhle úplně vzadu to sedálko. Tady je to pěkné. No, tak do příští reportáže, papa. No, tak pomalu se blížíme k nejvyššímu bodu túry, asi. A tady jsme, teďka bychom měli spatřit Senr Egense. Tak se zvedám, jestli tady bude, je tady. To je velký, to je zatím největší. No. No a my teďka se tady, naše trasa, tady se otáčí a my jdeme tady tím směrem teďka, tady. A tohle by měl být nejvyšší bod teda. Tohle by měl být nejvyšší bod. A to jsme vejš než Teplice Hýte dneska. Což aspoň já jsem teda nečekal. No a pšouk, ten je zase nastartovaný do vody. Hele, ty vole, tady. To je pěkná špičatice, tato. No, tak teďka už slízáme dolů, už jsme přelezli tamhle ten hřeben, tamhle ze zhora jsme přišli. No a máme na cestě okolo 7 jezer, tak tady jsou poslední 3. Všechny se jmenují Egense, jedno je Fordere, Mittlere a jak jsou Němci kreativní, tak to je Hintere. Tamhle. No a my musíme sejít tamhle dolů na tu, jak tam svítí to sluníčko a tam prudce zahneme doleva a už jdeme k autu. Ty vole, Máňa mi utekla, tak to musím rychle, nebo ji nedohodím. Tak tady už jsme dole na Almu, skoro teda dole, a tady jsme na, jak bychom to nazvali, úžasný lidský výtvor a dohadujeme se na jeho účelu. Je to tady vidět, že to je strašlivě dlouhý a je to takhle vyskládaný ze šutrů a každý 2 metry jsou takovýhle trámy. Musel dát to strašnou práci, neuvěřitelnou. Je to tamhle nahoru až a celý je to takhle vysoký, jestli to tady odsud bude vidět. To jsou nějaký 2-2,5 metrů. Ale k čemu to takhle rovná cesta? Až tamhle dolů to vede. No,
teďka je to vidět, tamhle u té střechy to končí, tyhle někde. Už jsme skoro dole z té cesty. Podívejte se, z čeho je to vyskládané. Várny, pojď sem! Ty vole, to je strašný. Ano, ano. Máňa má trochu zaťato, ty vole. No tak teď jsme u vchodu do štoly. Tady normálně... No, hele, ty vole. Ty vole, Romana, hele, pojď sem. Tadyhle, tady jsou ty vláčky. Tady pojď, prosím tě. Ty vole, hele to. No. Vole, Máňa má prostrach uděláno. No, tady už je... Tady už to vede. Ale nevíme... To jsme si teda nezjistili vůbec. Ale tady je taky zaparkovaný nějaký den. Ty vole, hele, kam to vede tamhle dozadu až. Kristovanoho. Ne, horníkem bych mi určitě nechtěl. Tady je nějaká naučná cédule. Tiché jako psů. Dalo by se říct. Tak máme to nějaký poslední 2 kilometry do kautu. Odhadujem. A teď už, tady už je to pohoda celkem. Máňa má furt tendenci pšouka přivazovat, svazovat, uvazovat. No aby ho netrkly tamhle ty kozy. Ne, netrknou ho. To mě maximálně trknou tvoje kozy, ale jako... Oni jeho netrknou. Moje netrkají. No, už ne? Nebo co? No, komu. Pšouku, trknou tě? No. No, já si myslím. Tak poslední vidělo, blížíme se k Majsern, Máňa má našlápnuto, já nestíhám. Hrozně nás baví italský značení, který jako uváděné minuty, to je fakt jako srandy kopec. Ale tadyhle, co ukazuju, tohle to je součást nějakého hornického muzea. Nahoře jsme nakoukli do štol a dřív se tu museli rudy těžit nějaký rudy. Kobalt tam byl zmíněný a něco takového ještě. Nevím přesně co všechno. Ale vypadá to takhle teda, že se ty lidi tehle museli strašlivě nadřít. No a my máme tamhle někde auto. A máme v nohách 35 km. Takže papa. No, tady je pořádná stoupačka, ty vole. Ty vole, podívejte se na tu Máňu, ty vole. Jak křepce utíká poslední metry, ty vole. Já už chci to kafe a mrdlinu. Mrdlinu, ty vole. A my jdeme... Já vám to tady ukážu. 35,6 km. No. Pšouku. Je to pašák. A auto tam máme. Je to dobré. A tím končí vysílání televize Hurwise. Loučí se s váma.
Máňa. Oh, right.